Jsou to takovéto papuče, kterých máme v našich sbírkách opravdu desítky párů. Je to něco, co bylo tady pro tento region hodně typické. A jsou to papuče, když se na ně podíváme, tak takové charakteristické, mají takovou tu typickou papučovou, bačkorovitou šachovnici, tak jak si každý z nás představí dědečka. A je to dané tady tím, že se to vyrábělo z různých barevných proužků. Jedná se o techniku, kdy tady tyto papuče se vyráběly, tak jak se to tady kolegyně naučila, na takovémhle kopitu, na takovéhle formě, kdy se ty jednotlivé proužky natáhly na tu formu jako osnova a postupně se oplétaly. Tak odkud se vzaly ty proužky? Tak, když jsme pátrali po historii tady této výroby, tak jsme zjistili, že v minulosti, ještě na počátku 19. století a v rámci našeho středoevropského prostoru se tady ty papuče běžně vyráběly a protože byla v Evropě rozšířená tehdy soukenická výroba a když se dělalo sukno, sovčí vlny, tak ti soukeníci, když utkali tu látku, tak po stranách měli takové proužky, pevnější, které odkrajovaly, které tam nezůstávaly. Říkalo se tomu okrajky a tady ty proužky si brali lidé a vyráběli z nich různé věci. Potom někdy v polovině 19. století máme doložené, že třeba se stříhaly staré soukené vojenské kabáty, když se ti vysloužilci vraceli a z toho se dělali ty papuče. Ale jak zmizí soukenická výroba, mizí tady tyto kabáty, tak se ta výroba těch papučí ztrácí z různých míst a tady na Novojičínsku se udržela stále dál, ale změnil se ten materiál. Tady ty papuče se začaly vyrábět úplně z jiného materiálu, byť zdánlivě hodně podobného. Nebyla to už to sukno, které to ta zvalchovaná, utkaná ovčí vlna, ale byl to filc, byla to plst. Tady kolegyně v ruce drží ten typický polotovar, ze kterého se to dělali, protože tady se začala velice dynamicky rozvíjet tovární kloboučnická výroba. Tady v Příboře byla továrna, ale především v Novém Jičíně, Jiklovská výroba, Jiklova továrna, dnešní Tonak. Takže tady byla ta tradice té kloboučnické výrobky a ti továrníci v rámci takové té své dobročinné činnosti dávali ty okrajky těch kremp klobouků, které zůstávaly jako odpad, tak dávali především ženám z takových těch sociálně slabých vrstev. Je zajímavé, že tady toto byla hlavně především ženská práce, i když tu a tam bychom nalezli mezi výrobci i muže. No a ty chudé ženy si tady tyto kola těch okrojků brali, stříhali z nich tenké proužky a na formě z nich vyráběli tady ty papuče. Takže tady na Příborsku se vlastně ty papuče, jejich výroba nezanikla někdy v 19. století, ale jejich výroba se udržela po celé 20. století. A když se i dneska Příboráka zeptáte na makovníky, brňáky, okravčáky nebo baďury, tak aspoň jeden ten název tady těch papučí jim bude blízký a budou vědět, co to je. Tady v Příboře ti poslední výrobci skončili někdy v 70. letech 20. století, ale třeba ve vesnici Rybí, tady kousek odsud, tak ti poslední výrobci pracovali až vlastně do přelomu toho milénia. A poslední výrobce tady v tom našem regionu byl ve Frenštátě, který skončil teprve před nedávnou dobou. A my, když jsme se snažili tady tu technologii nějakým způsobem zachovat, tak jsme objevili ještě výrobkyni na Valašsku, která ovšem měla původ také tady na Novojičínsku rodiny, kde se to naučila od své maminky, kdy ta její rodina pocházela tady z Příbora a kolegyně se to tady od té poslední výrobkyně naučila, takže jsme tady u nás v muzeu tu technologii zachovali. Je to tady v té vaší praxi nebo při té vaší činnosti vzácné, že se můžete při vlastně zakládání nějaké té branže, nějakého celého toho oboru ještě potkat a poradit s těmi pamětníky přímými?
No, je to jeden z takových, nebo mělo by to být jeden z takových základních pramenů toho poznání, kdy vlastně tou naší snahou jsou uchovat ty technologie, takže najít toho pamětníka, zdokumentovat tu technologii si osvojit. Ale je to v poslední době už velice vzácné a tady to jsme měli obrovské štěstí, že jsme narazili na ty poslední výrobce a mohli jsme tu technologii podrobně u nich zdokumentovat a také to převzít a uchovat. Takže kolegyně vlastně se mohla doptat. My většinou, když děláme ty rekonstrukce, tak se nemůžeme zeptat, bylo to takhle. Tady jsme tu možnost měli. I když jsme procházeli ty sbírky a některé ty papuče, které máme, tak opravdu pochází z toho počátku 20. století, ještě třeba z období před první světovou válkou, tak tam vidíme, že ta technika je trošičku jiná, takže kolegyně, když chtěla udělat tu repliku, tak zase musela trošku změnit to myšlení a nestačily jenom ty zkušenosti z toho terénu, ale zase musela nějakým způsobem hledat. Možná ještě k tomu využití, ty papuče vypadají teda hodně betálně. Já si myslím, že naši předkové neměli až tolik času trávit doma v papučích, ale podle mě takové by se hodily do takového vlhčího jarního nebo podzimního počasí, když nepřímo na zimu. Když se podíváme tady na tyhle ty papuče, tak oni jsou opravdu určené na ven. Ty papuče mají takzvané futro, které tvoří vlastně pod tou pošívkou takovou výplň teplou. V tom starším období se tam dávali, jak se škubalo peří, tak to nejjemnější peří šlo do peřin, do polštářů, ale takové ty zbytky hrubé, ty se právě používaly na výplň tady těch papučí. Později se tam dávala třeba i ovčí vlna nebo staré svetry, které se tam do toho dali. Takže ty papuče byly velice teplé a často se tedy podrazily buď to kůží nebo suknem a běžně se používaly ven. Někdy se ty papuče dělaly tak velké, že se nandávaly na normální boty. Takže třeba jsou ty vzpomínky z toho 19. století, kdy ženy chodily na roráty v tom adventním čase, tak šly sněhem do kostela, tak si na to nandali velké na ty boty udělané tady ty papuče, které potom sundali v tom kostele a tam se modlili a potom na zpáteční cestu si je zase nandali. Nebo naopak trhovkyně, které stály na tom trhu v tom zimním čase, tak si, když jim byla zima, na ty boty nandali tady ty papuče, které je hřály. Takže ano, v tom starším období se nosili ven. Potom někdy na počátku 20. století začaly být velice módní takovéhle nízké bodky, tak to už které, opravdu, módní které opravdu jsou spíše módním doplňkem. Jako do tanečních. Jsou elegantní, nemají tu počívku. Na ty se kolegyně teďka specializuje, ty dělá velice, velice ráda na takovýchto ševcovských kopytech klasických, kdy tady ty papuče, tady ty teplé, tak tam se nerozlišovala levá, pravá noha. Když to tady, na těchto módních, opravdu už to kopyto je levé, pravé, je tam trošičku ta jiná technika té výroby a tam tady se to rozlišovalo. No a potom s nástupem naší moderní doby ty papuče se proměnily v klasické televizní papuče, kdy už neměly tu tvrdou podrážku, nebyla potřeba, nemuselo tam nic být a byly opravdu určené k televizi, k sednutí do toho křesla a díky tomu se ta jejich výroba vlastně zachovala. A dokud byl materiál, který se z té kloboučnické továrny dal brát, tak se tady tyto papuče dělaly. Takže není papuč, jako je bačkora, jsme zjistili, naši předkové to vnímali úplně tohleto obuv úplně jinak. Ale pojďme se teď podívat trochu na tu techniku, připadá mi to docela náročné toho zhotovování. I když to nevypadá, tak ta technika je náročná a je náročná i fyzicky. Pamětníci vzpomínají, že ty paní, které to dělali, že měli úplně mozol na té ruce, protože na kopyto, jak to vidíme tady, se natáhne osnova z proužků, které potom se proplétají. A čím víc to houstne,
tak už to jde těžko. A opravdu ty prsty už potom jsou celé rozbolavělé, i když si kolegyně pomáhá takovýmto nástrojem, jednoduchým z nože, z kuchyňského, udělaným háčkem, tak potom to musí dotahovat v těch rukách a opravdu je to náročné. A jak říkám, ti pamětníci se divili, jak to, že mají ty ženy takové mozolnaté, zhrublé ruce tady touto prací. Další, co na tom je jakoby pro současného člověka nepříjemné, tak byť to nevypadá, tak z těch filcových zbytků, protože to je dělané vlastně z králičí srsti, ty kloubovky se dělají, tak je obrovské množství prachu. A třeba kolegyně, když má na sobě oblečení, na kterém to je vidět, třeba černé, pracuje tady s tím bílým, tak je vidět obrovské množství toho prachu, jak se z toho prášilo. Jinak nástrojů moc potřeba není. Je potřeba to kopito, hřebíčky, kladívko, tady ten upravený háček a zase to je všechno. Zase žádná ta výbava nemusí být, aby vznikly nádherné papuče. Přivítat na světě takhle nádhernou zahradu určitě stojí za to samo o sobě, ale tato akce má navíc jednu nespornou přidanou hodnotu. Koná se při výročí 800 let obce. Slavkov znám velmi dobře. Domov, který oni tady vlastně provozují jako obec, patří do krajské sítě sociálních služeb. Zámek vzniklý přestavbou tvrze z 16. století sloužil do poloviny roku 1999 jako charitní domov řádových sester svatého Františka. Pak objekt odkoupila obec Slavkov a provedla rozsáhlou přestavbu na domov pro seniory, senior centrum. Byla tady velká zahrada a vždycky chtělo to nějakým způsobem otevřít. Já musím pochválit celé zastupitelstvo i pana starostu, že se jim to opravdu dokonale podařilo. Obec společně se svazem Českým svazem zahradkařů a Českým svazem žen vlastně k této krásné příležitosti dnes otvírají tuto zahradu a tyto prostory mají připraven úžasný program a musím říct, že když se podívám za sebe, je to prostě kouzelné, teď jsem měl možnost si to projít, všude květiny, krásně udělané chodničky, moc krásné, měli jsme možnost i vidět nějaké historické tady představení, takže mají tady papoušky. Mám krásný pocit, my jsme měli za cíl spojit generace, aby to bylo místo setkávání jak relaxaci, tak právě, aby tady byly jak malé děti, tak starší seniori. A jak vidíte, tak ten koloběh života tady máme i vytvořen. Když vstoupíte do naší zámecké zahrady, tak ta začíná dětským hřištěm pro ty tříleté děti a končím domovem seniorů, kde lidé už mají 80, 90 let. Je to nejenom využívat klienti tohoto zařízení, tohoto domova, ale celá obec. A myslím si, že pro návštěvy, kteří tady dojíždějí za svými rodiči, prarodiči, je to nejlepší, co mohla obec udělat. Podle mého názoru není možné lidi škatulkovat nebo říkat, že mají si hrát pouze malí a staří, ale mají se právě všichni setkávat, takže já doufám, že tohle to bude pravé místo pro ně. Když se podíváte, jak tady dětské hřiště, jsou tu odpočinkové zóny, je tady i vodní prvek a je to opravdu nádhera a myslím si, že po cestě, když někdo pojede na Opavu, tak by se tady měl zastavit. O velkolepém rozměru této sportovní události nejlépe vypovídají objektivní čísla. Soutěžilo se v celkem 80 disciplínách v 5 věkových kategoriích a zvládnout to všechno muselo 2500 cvičenek a výjimečně dokonce i cvičenců. Dneska uvidíme, jsou tady zastoupená Evropa a Asie. Nejdále to mají mažoretky z Kazachstánu, ale jsou tu také mažoretky z Ukrajiny, z Portugalska, z Německa. Největší výpravu má Polsko a samozřejmě domácí, kteří to mají na své půdě. Hlavně teda máme sestavy v disciplíně flag, tedy duo flag junior a kadet a potom duo flag kadet a junior. Potom tady taky máme zastoupení v mixe, duo mix junior a duo mix kadet. A jako poslední tady můžete vidět naší sestavu dvě baton kadet solo. Náčiní je zastoupené baton, hulka, kterých je nejvíc, pompon, to jsou třásně, pak jsou to flagy alias prapory, mace, to je vlastně jakoby replika nějak zbraně, která vlastně tady tato disciplína k nám přišla z východu, jsou to mixy, kombinace náčiní. Já mám 2 roky mažoretky a baví mě to náčiní a jak prostě tančíme. Asi nejtěžší je, ať jako ta skupina se synchronizuje celá a ať ty holky jedou stejně. A některé ty prvky jsou taky celkem těžké. No.